Ve čtvrtek 7. března se v malém sále Hustopické knihovny sešli posluchači přednášky Jak probouzet tygra a získat zpět svou životní energii v podání terapeutky Sylvie Šabacké. Tento zážitkový večer volně navázal na podzimní termín s názvem Jak skrotit tygra. Od zbytečného a nekontrolovaného bouchání sazí se přesunuli o krok dál k důvodům, proč takové situace nastávají. Budeme mluvit o hněvu, o tom, jak pracovat se svým hněvem a tou energií, která v nás tu chvíli je, a jak ji pustit dál, aby ten hněv nás nepohltil. Beseda pro desítku návštěvníků započala takzvaným kolečkem, kdy každý z nich sdělil své prožívání hněvu. Velmi často se objevovaly odpovědi typu křičím, nadávám, s něčím bouchnu. Když se fakt podíváme na hněv jako takový, tak všichni prostě moc dobře víme, jak je to silná energie. A že ji někdy úplně jako nepřetlačíme a někdy nám bouchnou saze, i když bychom prostě nechtěli. A vnímám, že je fakt důležité s touhle mocnou energií umět velmi chytře pracovat. Protože když ji budeme potlačovat, tak ona se úplně jako nenechá přetlačit. A můžou z toho vlastně vznikat i různé nemoce, a nebo potom i právě nezvladatelné prostě výbuchy. Z besedy si posluchači odnesli poznatky, že hněv není ve své podstatě špatný. Naopak nám může v některých ohledech velmi dobře pomoci. On je takový náš moudrý ochránce, který nám říká, hele bacha, tady se něco děje, tomuhle teď potřebuješ říct stop nebo dost, nebo vlastně není to jako něco, co je s náma slučitelné. A tohle je jako fajn takového ochránce mít v životě a mít ho jako parťáka. A když ho budeme mít jako parťáka a budeme s tou energií umět pracovat, tak to nepřetláčíme a tím pádem vlastně ona pracuje pro nás, jsme s ní v souladu a pak jako můžeme i cítit víc své vlastní životní energie. Mimo této besedy připravuje Narana i další program. V plánu je přednáška o finanční gramotnosti, nenásilné komunikaci a program pro rodiče o výchově a vzdělávání.